Hezký den. Miluješ dobrodružství? Chceš objevovat? Jsi duší rebel a máš touhu vystoupit z řady? Dychtíš pokořit své hranice? Vytestuj nový, chutný, zdravější energy drink. Získej křídla a leď klidně až ke hvězdám. Láká tě život bez hranice dobrodružství? Život bez hranic je o překonávání vlastních hranic a pohodlnosti. Je to o tom překonat své strachy, omezení, pochyby o sobě samém. Stejně tak je to o překonání toho místa, kde se momentálně cítíme opravdu pohodlně. Jde o to natáhnout se, zlepšit se, posunout své limity, objevit nové horizonty, být alespoň o kousek lepší, než jsem byl včera. Neustrnout na místě. A díky tomu se každý den více a více blížit k životu dle vlastních pravidel, termínů a přání. Přestaň tedy jít s davem. Dej najevo, za čím stojíš. Dobrodružství je životní styl a pozitivní energie jeho pohání. Jak se z energy drink je přímě posunout se každý den o kousek dál a udělat něco víc. Dá ti energii udělat a zvládnout více, než jsi vůbec kdy myslel, že je možné. Možná se někdy dokonce vystrašíš limity, které chceš překonat a sny, jež chceš zrealizovat. To je OK. Všichni to jak máme. Děláme to však proto, že to v nás buduje vášeň. Pomáhá nám to růst, rozvíjet se, posunout se a být v čele. Přitom se podporujeme energetickým nápojem XS, který podporuje naše sny. Jakmile se rozhodneš posunout se na novou úroveň v čemkoliv, po čem jdeš a zlepšit se, vsaď na to, že tě energetický nápoj XS podpoří. Vystup z řady, vydej se na další své dobrodružství, nebo se nech inspirovat sportovci a posun své výkony na novou úroveň. Klikni níže pod tímto videem na odkaz a přečti si celou stránku. Uvidíme se na druhé straně.